hráč týmu Pohorový klub Opava, číslo 23, 2 minuty za faul kolenem. Hosté hrají v novém počtu.
Thank you.
Čas 16.23 uložen hráčům název Jiří Kůstek s číslem. Zabuchání 1-3. Běží poslední minuta první třetiny. Čas 19.36, uložen hráčům Václav Jiřík Kůstek s číslem 13, Lukáš Přimek, 2 minuty za hákování.